Městský fotbalový klub MFK OKD Karviná připravil pro celou rodinu v sobotu 12. června fotbalový den. Každý, kdo přišel, se jistě nenudil, jelikož atrakcí, soutěží a hudebních vystoupení bylo opravdu mnoho. Program zpestřili i roztleskávačky. Během akce, která se konala na stadionu Kovona v Karviné Novém Městě, proběhlo také vyhlášení vítěze turnaje ve fotbale, kterým se stalo statutární město Karviná. A cenu si přebírá Tomáš Kos. A co říká na fotbal v našem městě primátor Karviné Tomáš Hanzl? Já si myslím, že fotbal v našem městě získává novou dynamiku, dostal novou tvář, že se fotbalu daří a že se mu zcela jistě bude v budoucnosti dařit ještě lépe. Závěr fotbalového odpoledne patřil skupině Legendy se vrací, která zaspívala známé světové hity.